O mně, když se šířily pomluvy, že jsem tuneloval Úsvit, tak mě prošetřila policie, dvakrát to vrátil státní zástupce ještě, aby se to došetřilo podrobně, všechny mé účty, a před 8 lety se ukázalo, že to byla lež a pomluva. Sice mě tady poplivali skoro všichni, nikdo se mi pak neomluvil, ale dobrá. Takže stejným metrem by bylo dobré, aby se přistoupilo, no a samozřejmě pomluvy se nepotvrdily, ale samozřejmě ti, kdo na mě nic nemají, tak to tady se snaží plácat pořád okola, presumpce viny, neviny, to je tady pětikoalici a i některým zástupcům a fanouškům je to úplně jedno. Stejně tak, když mi tady minulé volební období jste se mě snažili tady odvolávat, tahle ta pětikoalice z pozice místopředsedy sněmovny, něco ohledně Tábora v Letech. Prošetřila to policie mé výroky, měla na to znalecké posudky a zjistili, že jsem nic protiprávního neřekl, a ještě řekli, že jsem řekl pravdu v těch posudcích. Takže opět skutek utek a už by bylo odvolaný, kdyby bylo na pětikoalici. Takže to je váš styl, vždycky šikanovat, vylhat, jo, označit za dezinformace něco, co je pravda. Jo, já se ani nedivím, že náš poslanec Jaroslav Bašta, který je tady jediným signatářem charty a byl jediným poslancem, který byl ve vězení za minulého režimu 2 roky, nestačí zírat, co se tady děje za tyhle pětikoalice, cenzura, názorová šikana, omezování osobní svobody.